Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího dílu z Railworks nebo u dalšího videa z Train Simulatoru, jak chcete, říkejte si díl té série, jak chcete. Každopádně dneska tady máme projížďku úspěšným vlakem 369 a jedeme ze stanice Vlkov do stanice Bylnice. Každopádně teďka tady musíme jenom počkat, až nám uvolní trasu, tady ten express, který tam vidíte má volno, takže ho vlastně pouští před náma logicky, tak nám se tady mezi nimi zavírají dveře, to nás nějak moc netrápí. Každopádně my si počkáme, až budeme mít tady na návěstidle povolený odjezd a pak se zase přihlásím. Takže už máme cestu postavenou, takže já si myslím, že my můžeme vyrazit ze stanice Vlkov. Tak, jede nám to. Tady ještě teda se nám to musí trošičku dofoukat, ale myslím, že to nás to nějak moc netrápí. Tak, no a výborně, teďka už opouštíme Vlkov. Přiznám se, že toto už je na třetí pokus, protože buď jsem zapomněl na ručku, nebo jsem si zapomněl ještě něco jako jiného dodělat, no nevadí. Každopádně teda máme teda 40 a volno už. No a vlastně vyjíždíme ze stanice Vlkov ve 12.03, což dejme tomu, že třeba ve 12.03.30 máme odjezd, tak a teďka už je 12.04, nevadí. Každopádně, no vidíte, že nám už to už tamhle kóduje volno, takže Express stihl zmizet. Každopádně dneska budeme zastavovat teda dvakrát, jednou v naší cílové stanici Bylnici, a pak ještě ve spodním Slavkovu, no prostě v každé stanici, kterou budeme potkávat. Kromě tady teda Vlkovského srazovacího nádraží. No ale uvidíte, ještě budeme potkávat docela dost provozu. Vlastně v podstatě tam, kde to půjde, tak tam budeme něco potkávat, takže bude naprosto krásný. Ale mohli bychom teda už trošičku se do toho opřít a nějak tu hydru našetřit, protože za chvilku tady bude stoupání docela, takže aby ta hydřička si s tím jako pořádně poradila. A abychom třeba někdy neuvízli v nějakém kopci, tak můžeme ty hydře pořádně naložit. Výborně, už jdeme 40. No a tady vidíte ten zlom, jo, jak se to tady takhle láme do toho stoupání. Tady vlevo vidíte nějakou, co to je, 123, vpravo nějaká 180 s inofreitama. Výborně. Takže tamhle proti nám se řítí, co to je, to vypadá to na nějaký spěšňák, nebo co to je. Jestli to má za sebou 4, budeme to Ečka, tak to spěšňák je a je to spěšňák. Tak krása, spěšňáček jsme potkali, tak výborně, můžeme to nakladně ještě víc toho výkonu, pořádně tu hydru potrápíme, tak možná pak manuálně přeřadíme na vyšší stupeň, protože občas tím má ta hydřička problém, tak už jedeme 70, mimochodem, tady je stovečka, kdyby to někdo nevěděl, já vím, že jako tu fiktivku moc lidí nezná, že spíše známější testovací trať, kde jsme jeli v prvním videu z Railworks, ale já si myslím, že jo, prostě aspoň vám něco ukážu teďka. Tak, přesadíme tady manuálně na třetí stupeň, protože tady je takový stoupání, kolik je tady? 10 promile stoupání, tady je takový stoupání, že než by to přeřadilo, tak by ta rychlost klesla a ta rychlost by klesla až tak moc, že v podstatě by, no jak to říct, no prostě jako by ta rychlost klesla tak moc, že by, hele, tornádo. Dobře, tak ještě než to dořeknu, tak tady potkáme tornádo. Krása, osobáček. No ale teďka už to konečně dořeknu, tak ta rychlost by klesla tak moc, že by se to asi zpátky podřadilo na ten druhý stupeň, no. Takže tak, výborně, už jedeme hezky 75, tak. Ona ta hydra s těma dvěma vozema nemá jako zas takovej ideální odpych a ideální výkon, ale ukážeme si pak, až se budeme rozjíždět ze spodního Slavkova, že jak třeba jedete trošku z kopce, no dobře, tam je 20 promile klesání, jo, ale až když jedete trošku z kopce, tak to je úplně krásně, no. Hlavně tady jdeme do stoupání a 10 promile je jako docela výrazný stoupání na to, že toto je takový jako větší koridor, takže OK, jo, tak aspoň máme jako nějakou výmluvu, ale to nevadí. Každopádně za chvilku budeme z té hlavní tratě odbočovat, takže se nebojte, nebudeme dneska celý video pálit hezky, pálit diesel pod elektrikou, no pálit naftu pod elektrikou, ale sjedeme z této hlavní trati na nějakou vedlejší trať, no a pak vám budu ukazovat další věci, tak tady máme ještě na automatickém bloku volno, no a tamhle nám svítí stahovačka, no ale jelikož my jedeme s hydrou a hydra jaksi nemá žádný sběrač, jo? Když se podíváte, tak tady žádný sběrač není, můžeme se podívat až úplně na tu hydru, tak jelikož tady žádný sběrač není, jo, nějak jsem si špatně rozsvítil světla. Dobře, nevadí. Tak jelikož tady žádný sběrač není, tak nás to nějak moc netrápí. No a tady už nám to v podstatě klesá krásně, takže no, tady až se to láme a tady je 20 promile klesání, takže už to teďka můžeme v podstatě dát do výběhu. Tak. A já mám špatně nastavený světla? Ne, mám je nastavený dobře, tak já nevím.
se stalo. No nevadí. Tak tady už nám něco bliká a je to rychle kmitající nebo rychle blikající žluté světlo, což znamená, že nás čeká rychlost 60 km za hodinu. Tak, začneme tady pomalečku brzdit. Mimochodem tady o tom kombinovaném obrači se něco řekneme za chviličku. Tak, no tam už krásně vidíte to návěstidlo, je tam žlutý pruh dole. Teďka sice moc není dobře vidět, ale je tam. Tak, ale mohli bychom už pořádně začít brzdit, protože tady je 20 promile klesání. Tak, nějak takhle pod 2 bary by nám to mohlo krásně být. Jo, úplně nádherně, jo. Tak, 70 je teďka. Jo, dobrý, když to překročíme o nějakých pár kilometrů za hodinu u toho návěstidla, tak se nic nestane. Tak, boom. Kolik jedeme? 57. Když budeme odbočovat, OK, můžeme to takhle nechat, je trošičku méně. Ale samozřejmě musíme, no, chtěl jsem říct můžeme, ale musíme trošičku do toho už jako i hrábnout do toho výkonu. Protože tady jste si mohli všimnout podle, no už to není vidět, ale tady byla 80. Tak, tady byla předvěst před zastávkou přímostí, chtěl jsem říct příměstí, ale je to přímostí, tak, ale pořádně se do toho opřeme, abychom nezastavili. Tady sice rovinka, tady je strašně krásný násep, jako vysoký, jo, úplně jako tady skrz tu vesničku přímostí, ale prostě se do toho pořádně popřeme. Tak, výborně. Tady vidíte, že na druhou stranu je výstraha. Můžeme si to klidně ukázat ještě takhle z toho pohledu, jo. Ale to nás nějak netrápí. Tady vidíte hezky zastávku přímostí, sem by jsme se jen tak vešli. No a mimochodem, tamhle je jednoznaká předvěst a ta je tam hlavně kvůli tomu, že v podstatě nějaká vyšší rychlost než 60 tam být nemůže, protože 60 je vlastně odbočka z té koleje, ze které jsme jeli, no a na tu druhou koleji je 40. Ježiši, říkal jsem, že tady stovka, co? Teda 80, že jo? Dobře. No, tak to rychle zbrzdíme teda. Nějak se mi to víc rozjelo, než bych jako chtěl, no nevadí, no, tak aspoň jste viděl nějaký failík. Tak, výborně. Ale samozřejmě dáme tam nějaký výkon, aby nám to drželo rychlost, jako to zase, že bychom se nějak flákali, to jako ne, že jo? Tak, 80, a už na to dávat pozor. No dobře, no, prostě viděli jste, že nějaký failík stane se, no, jako... když je to v simulátoru, tak je to dobře. Ještě jak tady jsem do toho kecal, ukazoval jsem vám tu předvěst, tak... OK, no, prostě stane se. Tak, výborně. Teďka jedeme po takovém úseku, kde kolem té tratě jsou různé dráty a tak podobně. To bude mimochodem i za spodním Slavkovem. No a vlastně takovej fun fact, že spodní Slavkov je v podstatě na kopci a horní Loučky, což je zastávka, která je jako je pod tím kopcem, tak vlastně jako se to trošičku protiřečí. Tak, tady byl mimochodem pískáček. Tak pořádně dáme nějakou výstrahu. Jakože dáme výstrahu pomocí našich zvukových prostředků. Tak, dobrý, to už by mohlo stačit. Výborně. Pokud se nepletu, tak tady je nějaký přejezdík, ale teď si myslím úplně, jo, ten je přesně tady. Tak dáme ještě jednou. Takhle hezky zvukově znát, že my jedeme. Tak, no a tady už vidíte, pokud se nepletu, tak je to předvěst, předvězdovým návěstidlem do stanice Spodní Slavkov, no a tam budeme přijíždět. No a pravidelný příjezd je tam ve 12.12 a odjezd ve 12.13, takže to bychom nějak stíhali, klidně můžeme trošičku i jako přidat. No dejme tomu, že tam přijdem třeba trošku později, ale jako tam asi nebude zase tak obrovská frekvence cestujících, abychom tam stáli minutu. Takže uvidíme, no prostě ve 12.13 jako odjedeme, no takže tak. Výbordelně, tady hezký tunýlek, musím klidně rožnout v kabině, proč ne? No, musím klidně dát trošičku jako tlumenější to rožnutí, i když jako teda to tlumenější světlo v té kabině je... Ježiš, teď se bojím, co jsem udělal, jo, dobrý nic. I když to tlumenější světlo v té kabině je takový strašně žlutý, takový trošku retro, no ale... OK, hele jo, jako to tak moc nevadí. Tak, no a tady už je vjezdové návěstidlo, tady je tady 80, že jo, ano. Tak, hezky si v kabinci zhasneme. Tak, ano a tady ve spodním Slavkově je peron strašně dlouhý, takže tady se nemusíme ničeho báti. Tak, můžeme už teda trošku stačí přibrzďovat teďka. Tak, samozřejmě musíme dávat tu brzdu až do toho Včka, nebo jako měli bychom. Asi by se nic nestalo, kdybychom tu brzdu dávali do toho Bčka, nebo kdyby tam zůstala, ale...
proč jakoby to dělat jednoduchý, že to můžeme dělat složitý, že jo? Tak, tady vlevo stojí osobáček s 840, tak buď tady jezdí osobáček s 1840, nebo o nějakých víkendech v sezóně, tak tady jezdí osobáček s, myslím, že to je Verta a 3 patra, nebo něco takového. Tak, zastavíme třeba tady takhle. Doufám, že už nejsme v zákrytu. Tak, povolíme a v zákrytu nejsme, dobrý. Já vím, že jsme asi mohli zajet i trošičku dále, ale dejme tomu, že třeba tady je autobusová zastávka, tady se točí autobusy, takže jsme zajeli takhle hezky semdle. No, podíváme se, takhle jsem nechtěl, podíváme se na osmičku. Stadler stojí tady takhle hezky, no dejme tomu, že za přechodem. Tak, no, dobře, no, asi jsme mohli zajet trošičku dále. Tak vidíme tady, že už máme volno, ale to nám to hezky kóduje. Tak je 12.13, tak už jako bychom mohli jet. Tak. Dobrý, můžeme jet. Máme nějakou minutku zpoždění, ale já si myslím, že to nevadí. Tak. Teďka schválně jako se do toho pořádně opřeme při tom rozjezdu. 50%, klidně můžeme dát i těch 60. No a uvidíte, že ono to jako ještě jede, no jako. Sice to není ideální, že třeba samostatná hydra jede lépe, nebo když jsme viděli tu 840, tak i ta 840 jako jede o hodně líp, vidíte, že tam už jí postavili cestu. Má tam 40 a volno, ale jako vlastně, jede to no, jede to úplně krásně. Mimochodem, abych se teda ještě vyjádřil k tomu ovladači, tak pokud se nepletu, tak BE a BP jsou nearitované polohy, ale teď si nejsem přesně jistý, myslím, že to tak je. No a vlastně to je hlavně proto, že když to dáme do toho BEčka, tak vlastně se nic nestane a pak musíme teda i do toho BPčka jako dalším kliknutím. A jakoby normálně, že kdybychom to pustili v tom BPčku, tak by se nám to vrátilo do toho výběhu. A no, snad jsem to vysvětlil nějak dobře, jo. Takže prostě ty polohy BE a BP jsou aretované, což tady v simulátoru nejsou, takže to je občas trošičku problém, co se týče brždění, ale to nevadí. Tak. Tady se můžeme podívat, že je 20 promile klesání. Takže za chvíličku to budeme dávat do výběhu. Víte, co můžeme teda do výběhu koně teďka, abychom tu hydru trošičku šetřili. Ono se nám to rozjede úplně samo, jo, koukejte. Hezky 70, 71, no, prostě jezdí to úplně krásně, tak tady se nám nějak nenačítaly stromy, zajímavý. Zajímavý, zajímavý, zajímavý. No a teďka v podstatě budeme klesat až do Bylnice, takže jo, to bude taková hodně klesací pasáž. Tak, vidíte, že musím kliknout dvakrát, aby se mi to vrátilo do toho výběhu. Takže to je občas trošku problém, jako se týče toho brždění. Já vím, jo, mohl bych to nechat v tom BEčku v té poloze, ale prostě není to úplně realistický a i když to jako moc nevypadá, tak já se snažím, aby ty videa byly aspoň trošičku realistický. Tak, další tunel, který je krátkej, tady si nemusíme rožnout ani reflektor, ani nic pomalu. Tak to zase jenom ťukneme do té brzdové polohy. Zase se nám to trošku přibrzdí. Ono, myslím si, že dá se to tady nějak jako odhadnout, aby nám to drželo rychlost, co se týče té brzdy. Ale no, dejme tomu, že OK, no, jako je to takový trošku složitější. Ale myslím, že teďka se mi to docela podařilo vychytat, takže teď si můžeme dát ruce za hlavu, nohy za hlavu klidně taky a hezky jenom mačka živáka. Tak, tady je další pískáček a tamhle je předvěz před hradlem. Tak, hezky dáme zvukové znamení, že my jedeme. Tak, výborně, hezky pořádně, to dáme najevo. Tak, tady ten nechráněný přejezd, nic na něm není. Tak, tady máme volno na předvěsti před hradlem. Tak, výtečně, no a hradlo, myslím, že je taky mechanický, ale nebojte se, pak tam bude vlastně jedna odbočka ještě předtím, než se dostaneme do Bylnice. A tam v té odbočce, tak tam už budou hezky světelná návěstidla, že uvidíme hezky zelenou barvu na návěstidle, což bude znamenat volno. Tak, a trošku nám to přidává, takže jo, tam trošku přidáme brzdy. Tak, výborně, vidíte tady volno. Mechanický návěstidla asi jakoby nějak moc nemusím vysvětlovat, myslím, že to chápeme, že když to návěstidlo je takhle vodorovně, tak je to stůj, a když je jakoby více nahoru, jakože do nějakých 45 stupňů nahoru, tak je to volno. To asi vysvětlovat nemusím, on to je docela jednoduchý. Tak, výborně. Mimochodem, jak jsem říkal o těch drátech, tak tady vlevo taky vidíte nějaké dráty, jak jakoby výše než máme kabinu, tak i níže než máme kabinu. Takže naprostá nádhera, vidíte, že
Jdeme hezky podél drátu. No ale elektrifikace tady není, no, takže ono to nevadí. Mimochodem, kdyby tady na osobáčku, nebo ono to jakoby je i v té sezóně, že když na tom osobáčku jede Berta se třema patrákama, tak je občas problém se rozjet, třeba tady ze zastávky Horní Loučky, která je v, dobře, dejme tomu, že ve velkém stoupání lomeno klesání, když se podíváme, jo, tak ještě teda ta zastávka není vidět, ale za chviličku, až tu zastávku budeme projíždět, tak myslím, že ona je v 10-promilovém stoupání, mimochodem, jo, tady už je předvěst před tou zastávkou, a tady se to myslím, že nějak trošičku láme, že to klesání, jo, už není 20, ale 17. Takže vlastně ta stávka je v nějakým, dejme tomu, že 17 promilovém stoupání a vlastně tady hnedka potom asi kilásek za tu zastávku, nebo prostě jako u předvěsti na tu zastávku z druhé strany, tak i opak 20 promile, což teda s tou Bertou se rozjíždět, ještě k tomu se třeba patrákama je občas problém, ale vemte si, že normálně tady jezdí 840, takže myslím, že to je Stadler RS 1, že to žádný problém není. No a co se týče spěšňáků, tak dobře, v druhém směru to je možná trošku problém občas, ale dejme tomu, že to zase tak moc nevadí. Tak, tady jsou Horní Loučky, hraně zahoukáme, aby nám tady nikdo nevlez. Tak, jsou tady lidi, což je docela zajímavý, když jsme osobák jako potkávali ve spodním Slavkově. No a to nevadí, tak, ale teda jako už nám to docela zpomalilo. No a tady vidíte, že už je pouze 11 promile klesání, jo, takže tady už je to taková pohodička. No a vidíte, že ta zastávka jako fakt jako trošku problémová v tom, že se z ní špatně rozjíždí, ale to těch zastávek je tady na této mapičce více. A to až se někdy projedeme koridor, jakože dejme tomu, jak bych to popsal, jo, jakože ten koridor, tu část toho koridoru jakože z Vlkova a jakoby z druhé strany, než jsme vyjeli z Vlkova jako dneska. Takže až se někdy projedeme tam tu část, tak vám ukážu jednu zastávku, která je dejme tomu, že hodně ve sklonu a i když tam třeba zastavujete s Ešusem, tak to může být velký problém, protože tam logicky zastavujete z rychlosti 140 km hodně, když je to pořádný koridor, že jo. Takže to může být trošičku problém. Tak tady na předvěstí před odbočkou máme hezky volno, takže naprostá krása, nádhera. Takže se to srovnalo? Ne, ještě ne, ale brzo už se to srovná. Tak tady hezky je pískáček, tak zase hezky můžeme dát najevo to, že my jedeme. Tak. Samozřejmě musíme houkat trošku víc, jako ne jenom, že takhle, jako mohli bychom to asi úplně takhle nechat, jo, jakože zahoukáme jednou a jedeme dál, ale ono, když vám pak na ten přejezd vyjde nějaký traktor nebo někdo, kdo to třeba neslyšel, tak to může být trošku problémek, tak dobrý, na přejezdu nikdo nebyl, výtečně. No a tady už je takhle to návěstidlo v té odbočce, tak výborně. Tak, tady čeká nějaká krabička na nás, až my projedeme. Tak, tady je 80, to nás netrápí. No a tamhle na vjezdu máme 40, na vjezdu do stanice Bylnice. Tak. Tady sice není žádný pískáček, ale já tady často dávám najevo, nebo často tady houkám prostě, nebudu to nějak vokecela, prostě často tady houkám, protože jsou blázni, kteří na tom přejezdu tamhle docela jako často jezdí. Tak to jsem ještě neřekl, tady té jednotce, tak tady tomu řidičáku, takže BEčko, no jakoby pozice BE na tom kombinovaném ovladači je kvůli dynamické brzdě, nebo elektrodynamické brzdě, když to třeba jetí se 750.7, tak tam má dynamiku, pokud se nepletu. Tak no a teda jako měl by začít pořádně brzdit, protože tady 40, ano, dobře no, 45 u návěstidla, když to povolíme, tak no, dobře no, tak úplně toto zbržení bych jako ideální jako neoznačil, ale to nevadí. Tak, navítejte v Bylnici, tady nějaká 854, takže spěšňáček do protivky. Takhle na průjezdné. Tak, vidíte, že tady furt stojí, čeká, až se mu postaví cesta. Výtečně. No a my tady takhle nějak zastavíme. Myslím si, že bychom se vešli, kdybychom to takhle hodili před tady ten druhý přechod. Což asi bychom se vešli, ale možná to ještě maličko radši potáhneme. Tak. Výtečně. Povolíme to a měl by nám to úplně krásně vyjít, to povolení. No, tak to se mi povedlo. Tak, hezky přitáhneme si to. Každopádně, já doufám, že se vám ta projížďka líbila. A jo, uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Tak se mějte krásně, skládejte básně a to je všecko. Tak čau čau.